Škody, které napáchala voda a deště v Plzeňském kraji, se teprve sčítají. Už teď je ale jasné, že půjdou do milionů. Výprava 35 historických vojenských vozidel ze tří plzeňských klubů vojenské historie se vypravila do Normandie. Dětský den ve Zruči byl určen dětem po amputaci končetin. Krásný den, vítejte u zpráv televize ZAK. Paská ulice směr do centra města. V pondělí začala na ostro oprava úseku od ulice Usudu směrem na Třemošnou. Doprava byla svedena do protisměru. Je to úsek čtyřpruhové komunikace 1/27 a bude realizován zhruba od křižovatky od lékařské fakulty až po konečnou tramvaje číslo 4. Řidiče, kteří na to nebyli připraveni, oprava zaskočila. V ranní špičce se ve směru do centra tvořily kolony. Mezi 8 a 9 hodinou byly až na půl hodiny. Budou měněny dvě vrstvy, takzvaná ložná obrusná vrstva, a v místech křižovatek bude prováděna kompletní konstrukce vozovky, včetně výměny inženýrských sítí. Řidiči se budou muset na to prakticky zvyknout a to omezení provozu může trvat až několik měsíců řádově. To znamená, v tomhle úseku je třeba předvídat objezdové trasy a být velmi ohleduplný. Tramvaj je rozdělena na dvě sezóny. Letos bude opraven směr od Karlovarské třídy na konec města. To by mělo trvat do konce srpna. Příští rok začne oprava opačného směru do centra. Stavba bude realizována po jednotlivých etapách za částečných uzavírek a její stavební náklady činí zhruba 80 milionů korun bez DPH. A pro město Plzeň to přivede velké omezení a pro řidiče prakticky trápení, ale je třeba tohle překlenout. Z Plzně Miroslav Sedláček, televize ZAK. V Plzeňském kraji na mnoha místech stále platí třetí povodňový stupeň. Týká se to například hladiny řeky Radbuzy ve Staňkově. V plzeňské části Lhota chybí k vyhlášení třetího povodňového stupně asi 4 cm. Meteorologové navíc prodloužili výstrahu před povodněmi pro následující dny. Obce na Plzeňsku už likvidují následky záplav. Nejhůře na tom jsou Štěnovice. Lidé odklízejí převážně nánosy bahna a nečistot z ulic. Do domů jsou rozváženy vysoušeče. Ve Štěnovicích kromě dobrovolníků pracuje také těžká technika. Kontejnery se plní zničenými věcmi. Železniční trať mezi Plzní a Starým Plzencem, kterou poškodilo sesutí svahu po silných deštích, měla být otevřena podle prvotních odhadů 4. června. Bohužel kvůli většímu poškození tratě, než se očekávalo, se opravy protáhnou a zprovoznění je odhadováno na 20. června letošního roku. V Českých Budějovicích se uskutečnil 51. ročník mistrovství Evropy ve střelbě brokovou zbraní, disciplína univerzální trap. Plzeňský kraj tam vyslal svoji výpravu 12 střelců, kteří si tam vedli poměrně slušně. I když ve velmi silné konkurenci na medaile nedosáhli, reprezentovali náš kraj důstojně. Mistrovství Evropy brokařů, disciplína univerzální trap České Budějovice. Zastoupeno tady bylo 12 států, celkem 257 střelců. Nechyběla ani výprava z plzeňského kraje. Z Plzně se zúčastnilo mistrovství Evropy v univerzálním trapu celkem 12 členů, 3 junioři a 9 dospělých. Jsem neskonale rád, že se nám podařilo získat finanční prostředky díky podpoře Plzeňského kraje na to, aby jsme se mohli takovéhle akce, která se koná prostě na úrovni Evropy, zúčastnit. Je to pro mě velká čest, protože jsem nikdy neočekával, že se na takovou velkou akci dostanu a jsem rád, že se to pořádá v České republice, v Českých Budějovicích. Tak je to takový celoživotní sen, myslím si, každého střelce. A jsem rád, že se mi to povedlo, že jsem se sem dostal a snažím se teda reprezentovat co nejvíc, co je. Pro mě už je to určitě úspěch a je to snem vlastně každého střelce se sem dostat a kor na českým, v českém prostředí tady střílet, tak je to prostě něco úžasného, že to sem povedlo dostat. Podobně na tom byli i střelci z jiných krajů. Na mistrovství Evropy se dostat je veliká zkušenost, jelikož to střílím poprvé v životě a je pro mě ctí změřit své střelecké umění ze státy, z evropských zemí. Je tady 12 evropských států
takže jsem za to hrozně rád. Připravit mistrovství Evropy v Českých Budějovicích nebylo zrovna jednoduché. Bylo to velmi náročné, strávili jsme s tím 3/4 roku, ale ve finále se nám to povedlo velmi dobře. I přesto, že akci doprovázely silné a dlouhotrvající deště, které ji na hodinu a půl úplně přerušily. Z Českých Budějovic Miroslav Sedláček, televize ZAK. I když ještě není znám přesný odhad škod, které způsobily povodně v Plzeňském kraji, už teď se hovoří o škodách v řádech milionů korun. Poškozené jsou silnice, budovy, parky, lávky i mosty. Škody v terénu mapují pracovníci krajského odboru bezpečnosti a krizového řízení. Zavraždil svého spolubydlícího. Teď je na svobodě. Krajský soud v Plzni zprostil obžaloby z vraždy 33-letého muže. Ten měl podle státního zástupce v roce 2022 v lesíku poblíž fakultní nemocnice na Borech ubít a ubodat svého spolubydlícího. Podle soudu nebylo prokázáno, že skutek skutečně spáchal obžalovaný. Státní zástupce se proti rozsudku odvolal. Plzeňáci si připomenou vylodění v Normandii. 35 historických vojenských vozidel americké armády a 100členná výprava ze 3 plzeňských klubů vojenské historie míří z Plzně do Normandie. Právě tam proběhne jubilejní 80. výročí vylodění spojenců na pláži Jutach na severu Francie. Pátek 31. května se ve firmě Otobok ve Zruči u Plzně uskutečnil dětský den, který v České republice a zřejmě ani v Evropě nemá obdoby. Setkalo se zde 18 dětí po amputaci horní končetiny, které se na zahradě výrobce speciálních protéz sešly včetně svých rodičů a sourozenců. Jedním z cílů samozřejmě bylo děti pobavit a udělat jim radost odměnou za splněné sportovní i tvořivé úkoly. Neméně důležité ale bylo sdružit tuto komunitu rodin, které se kvůli handicapu svých dětí ocitli v podobné situaci a vyměnit si životní zkušenosti. Vypadá to, že díky nadšení dětí i rodičů byla založena nová tradice a že se příští rok zřejmě v ještě větším počtu ve Zruči sejdou znovu. Další komplikace čekají na řidiče v Karlovarském kraji. V pondělí 3. června byla zahájena oprava silnice 1/64 mezi Novým Žďárem a Aší na úseku dlouhém více než 4 kilometry. V místě lze projet kyvadlově jedním jízdním pruhem. Opravy by měly být dokončeny v září letošního roku. Houbaři na Karlovarsku už nosí z lesa první úlovky. A kdo by čekal spíše jarní houby, bude překvapen. Rostou totiž už i hřiby nebo oblíbené masáky, čili muchomůrky růžovky. Pravděpodobnost růstu hub si lze ověřit na mapě zveřejněné Českým hydrometeorologickým ústavem. Překvapení z letošní úrody jsou i samotní mykologové, neboť kvůli změně klimatu v Česku rostou houby, které jsou obvykle pro Středomoří. Jedná se například u nás o chráněný hřib královský nebo hřib dupajnův. Školy v Karlovarském kraji budou bezpečnější. Do poslední fáze vstoupil letos dlouholetý projekt většího zabezpečení škol. V této fázi se oprav dočká 5 škol v regionu. Hejtman Karlovarského kraje uvedl, že všechny krajské školy jsou postupně zabezpečovány proti vstupu cizích osob. Do Jenišova na Karlovarsku přijel Radim Rulík, trenér zlaté hokejové reprezentace. V obecním sále ho v pátek přivítali nejen fanoušci, ale také jeho přátelé, neboť Rulík právě v Jenišově od roku 2009 žije. Na pódiu řekl, že je moc rád, že je zase doma. Z obecenstva k trenérovi zlatých hochů přicházela nejčastěji otázka, kolik žvíkaček trenér při šampionátu vyžvíkal. Rulík odpověděl s úsměvem a zcela jednoduše. Co třetina, to jedna žvíkačka. Na závěr dodal, že už se těší, až si odpočine na svém oblíbeném golfu. Meteorologové rozšířili výstrahu před extrémními srážkami. Platí převážně pro Moravskoslezský a Zlínský kraj. Stále se ale týká i Plzeňského a Středočeského kraje. Lidé, kteří chtěli online vyřešit poštovní záležitosti, měli 3. června smůlu. Webové stránky České pošty totiž zasáhl velký výpadek, který skončil až po 22. hodině. Kvůli technické závadě nebylo možné používat nejen webové stránky, ale samozřejmě ani související služby, například Checkpoint, nebylo tedy možné odesílat datové zprávy. Akademici protestovali v Praze za vyšší platy na náměstí Jana Palacha. Řečníci v rámci protestů ale klidnili vášně, neboť podle nich jednání o rozpočtu na příští rok dává akademikům naději, že mzdy porostou.
Sociální sítě žijí televizním duelem mezi Danuší Nerudovou, která kandiduje do Evropského parlamentu za hnutí STAN, a kandidátem koalice motoristů a přísahy Filipem Turkem. Debata, která proběhla na CNN Prima News, byla totiž plná vzájemných urážek a emocí. Nerudová například vytáhla na Turka fotografii z jeho sociální sítě, kde mají být za známým propagátorem automobilů vidět svícny s hákovými kříži. Turek zase vyčetl Nerudové, že je celá falešná. Jeho slovy fake. Zprávy jsou dnes u konce. Za malou chvilku si povíme novinky z kultury a sportu.